Ahoj lidi, vítám vás v mém speciálu na 52 odběratelů. Moc vám děkuji všem, co mě odebíráte. Fakt si to vážím. Nečekal jsem, že to budu mít tak rychle. Za měsíc a jak se dívám, měsíc a půl přibližně. Měsíc a 20 dní, no. Za tolik dnů jsem získal tolik odběratelů, fakt děkuju. Tak, ve speciálu má být něco speciálního, takže jsem si vybral něco speciálního. Až dokončím Medal of Honor Pacific Assault, budu dělat další let's play, abych měl jako dva rozehrané. A vy si ho vyberete, takže máte na výběr ze tří her. Je to první hra, Sniper Ghost Warrior. Hrajete tam za snipera, hru jsem jednou vyhrál, ne dvakrát jsem ji vyhrál. Docela mě bavila a myslím, že na ní let's play dělal jenom Tair. Pak další hra je Homefront, něco na styl Call of Duty. Korejci ovládli Ameriku, celý svět, myslím. Tu hru jsem nikdy nehrál, ale myslím, že by mě asi bavila, protože střílečky jako střílečky. Na let's play na to dělal, teď nevím kdo, jeden Čech myslím, ale nevím přesně kdo. Tak a poslední hru, kterou máte na výběr, je hra Half-Life 2 epizoda druhá. Hru jsem taky nikdy nehrál. Určitě by mě bavilo, protože to je Half-Life. Jinak Half-Life 1 jsem nikdy nedohrál, 2 jsem nikdy nedohrál, epizody 1 jsem nikdy nehrál, ani 2. Takže nikdy jsem to nehrál, nevím jaké to je. Takže to byste měli na výběr. Napište do komentářů jednu hru, kterou byste chtěli. Z těch tří, co máte na výběr. Pak to spočítám a v tomto pořadí pojedou ty let's play. Udělám na všechny hry let's play, ale v pořadí, ve kterém bude počtu hlasů, tak po pořadě to udělám. Takže co bude mít nejvíce hlasů, udělám první na to let's play, potom později udělám na to s druhým počtem nejvíce hlasů a na třetí s třetím počtem nejvíce hlasů. Jinak jsem tady dlouho natočil let's play, je škola, musím se hodně učit, už máme toho dost. Takže na YouTube už myslím, že zítra něco hodím. Dneska to natočím, zítra to tam dám. A jinak vám strašně moc děkuji za 52 odběratelů. A to by bylo tak asi všechno. No vlastně ten let's play, co si vyberete, natočím, až dohraju celý Medal of Honor Pacific Assault. To by bylo tak vše. A nějakého dalšího let's playe. Čau.